Sárinko, spinkat. Běž? Běž si hajnout a půjdeme spinkat, ano? Spinkat, maminka řekla. To není k smíchu. Hajnout. Hajnout a spinkat. Slyšela jsi? Běž si hajnout. Honem hají. Ne, udělej hají. Hají. Hají belí. Šup. Hají belí udělej. A spinkat. Hajni si. Šup. No tak je hodná holka. No. Tak a půjdem spinkat? Co? Spinuškat. Hajinky. Honem. Spinkat. Slyšíš mě? Spinkat. Utíkej. Honem. Hajinky. Spinkat půjdem. Šup. Utíkej si hajnout. Otvore. To není k smíchu. Smát se mamce nebudeš. Tak pojď spinkat, jo? Spinkat. Jasný?